že vás vítám u dalšího dílu, samozřejmě se mi vypla kamera, takže samozřejmě musím to točit znova. Dneska jsem se rozhodl točit shopping, takže ježišmarja. Vlastně vidíte, už jsem tady trošku začal, vlastně tady jsem dělal nějaký kamenity. Pokud budete hrát na Aircraftu, což je úplně jednoduchý, se sem připojit, prostě musíte jít na stránky aircraft.fun, myslím. Vyplníte dotazník a jste tu a hrajete. Budete potřebovat samozřejmě mod, voice chant, znamená, že mohli připojit se do grupky, a nebo teď si můžu nastavit. Já teď to mám napuštět takhle. No a co vám bude líbit toto video, budu dát za like, pokud ještě nemáte odběr se zvonečkem, protože většina z vás nemá mě odběr, já nemám mě odběr. Tak počkat. Jo, dobrý. Vlastně se to bude prostě jenom o šupíku, protože budu potřebovat šupík, takovou věcičku, kterou budete vidět v dalším díle, což budu já tady zprovozovat tenhle ten šupík. A to vidíte, co tady budu plánovat. Jo, a tady už to bude. Prčic. Si to musí teď vystavit, co? To žalva se tady chilluje. Ne, mi znova dojde dřeva, ne? Vlastně už dojde. Tak. Ne, prostě kámo. Ne a ne a ne. Tak. Super. A my budeme chtít s kámem. Samozřejmě je to i herní měna, jo, bez. Vidíte, já mám třeba 11 000, skoro 12. Můj spodlovidla má hrozně moc peněz. Říkat nebudu, kolik má peněz, protože ani nebudu říkat, jak se radši jmenuje, nebo budete žebrat, ať vám dá. Protože vám nic nedá, jo. Co si mysleli moc, on mě už dal hodně. Ne peněz, ale to, co jsem už prožil. A že by se mnou bylo blbý bydlet, jo, to ne, ale chápeme se, když děláme takovéhle projekty, tak nakupujeme hrozně moc materiálu. A když nakupujete hodně moc materiálu, tak za to utratíte samozřejmě hodně, co? Peněz. Ne. Ježišmarja. Vidíte, už ne. No tak, super. No. Potom vlastně můžete dát jenom T, vlastně dáte tady ten odkaz, dát ano a bezpodobně vás to na rovnou na samozřejmě na tu stránku. Jo, já jsem chtěl dřevo. Jsem chtěl 2 dřeva. 2 dřeva. Já do prečic. Myslel jsem to vlastně takhle. No tak. No. Pak. Tak. No, máme to. Hurá. Ježmarja, se stát pšíknu.
prčic. No, takže kdybych to tady celý asi měl, no, ježišmarja. Co to tady všechno uměl, já. Jako se udělal z kamene, prostě bych se s tím se vůbec dolů nechce. Ach je, tady něco kopatek. Do prd. Jsem jedině nechtěl, aby se podkopalo tady to. No, máme vykopáno, já teda rychle běžím tam to opravit, nebudu dostanu zase pokutu, jak košta. Dobrý, tady je ten koberec, tady se zničíme hapa. Tak se nikdo neviděl. Kámo, třeba bych to vyplnil prostě kamenem, ale pokud máme kámen. Prčit, no. No, tak to nám rozhodně nestačí. Jsem čekal, že nám to dá aspoň půlku. Super. Tak, jdeme se tady kámen. A samozřejmě pokud budete chtít úplně informační video, úplně jak se sem úplně celý návod, jak se dostat na Warcraft, samozřejmě budete, jestli budete chtít, tak není zase tak těžký se sem dostat, takže klidně ten návod pro vás udělám. A mě pokud budete chtít, napište mi do komentářů, pokud byste chtěli, stačí jeden, aby to tam napsala. Udělám pro vás návod celý, jak se dostat na Warcraft vlastně. Protože já jsem se sem dostal docela jednoduše. No. Můžete mi potom i napsat do komentářů, jak se vám líbí tady ten shopík. A já vám potom v příštím díle vlastně řeknu já vám vlastně řeknu v příštím díle, co vlastně na co bude tady ten shopík celý. Protože přece jenom bychom se tady ale samozřejmě za mnou můžete přijít. To nebude nějak drahý shopík, ani nebude to tak, že by tady byly čestky, ale to přímo bude jen, no, uvidíte, ale uvidíte, jak já to naplánuju. Kámo, to nevystačilo, si já to srandu. Jsem použil 2 staky kamene a mě to nevystačilo. Teď už to rozhodně stačí. Pokud byste se ptali, na jaký to verzi, je to na 1.20.4. Samozřejmě dělá se na tom, aby to bylo i na jiný verzi. To bylo na novější verzi, ale to zatím ještě není tak stabilní. No, už to nějak vypadá, akorát že něco jsem zapomněl. Hop. Tak máme špík hezký. Víte co, já vám to prozradím hned v tom díle vlastně, takže uděláme ZB6. Stavební firma
No. Prč, on se tam nevejde, jo. Firma. Když by 6. No, baráky. Ano. Dostavit baráky. Bude to zajímavé. Může se rovnou psat 2, to je jedno, to napíšeme až potom. Těch cedulek budeme potřebovat o hodně víc, jo, takže možná mohl začít už dneska, přece jenom. Škat. No, takže jak to můžeme udělat? Jo, já vím, jak to uděláme. My uděláme rovnou tady 2x2, tak tady 3x3, tady 4x4, 3, 5x5. Chápeme se, udělám to tady rovnou a rovnou to budou ceny, jasně, no tak to bude boží tady to. Asi to ještě vyplním teda. Já budu muset nahoru. Nemůžu být tady dole. Ještě žádný tohle. Ježišmarja. Au. Rozhodně nestačí, ale já ještě to nebudu stavit celý z kamene. Ale i tak to nestačí. Že ho tam furt chilluje k nám. Ještě máme tolik kamena. Normální člověk by musel dost těžit a vypejkat. Tak. My to máme, můžeme to udělat z hlíny. Do prčic. Tady nemá co dělat sami, no. Schválně, jestli pochopíte, co já tady budu dělat, jo. Teď to vůbec ještě nejde pochopit, jo. V mý hlavě už to jde chápat, už to nechápe. Schválně, kdo to první máme, schválně, kdo to první napíše do komentáře. K tomu olejku komentář. Jsem na vás zvědavý, no to bude mít první. No to nemá věci. Musím si tady vzít třeba. Tak. Musíme raz. Ne, počkejte, tady už to se nestalo. Jak? Počkejte, stavíme to tady. Ještě jsou dveře. Tady. Tady takhle. Ale to stačí, než si měl 7. A lídám se jen tam, ani nevím, jestli tady ten blok vůbec máme doma. Ale tak měli bychom být. Aspoň kousek od něj. Možná ani nemáme fakt, že? Já bych se teda divil, kdyby to teda neměli. To je takový blok, který... No, máme jenom jeden, no. To je fakt super. No, to fakt nejde. Že jenom jeden kousek od toho, jo. No to znamená není možné. To není možný. My to nemáme bloky. Máme jenom jeden blok od toho. Děláš ještě tady? Ne. No tak to jsem teda velice zklamaný, kámo.
Tak jdeme pro nůžky, no. Bereme nůžky a jdeme, no. Jo, musí být zrovna moc. Cipně. Počkej. Co? Cipně. No tak to vůbec, kámo, prostě tomu nejdu. Oh my god. Ty kaka, dobře jsem mu přeskočil tu střelu, hej. Oh. Tyhle creeper. Jde. Svině. Svině. Tak, Adam. Ten volený strom. No to nevím, nic ale taky volit tu stranu. Už tak. Vyčátkovo. Aj, vidíš, mám. Stej záleží zase jak. To je moje liští, ty svině. A nedáme to... Jdem zkoušet jako co. Kolik to brnění vydrží, kámo? Speaking? A jeda. Dělej to, pojďte. Dobrý. Easy. Tak a teď to jdeme postavit. Tak tohoto. Co, more? Jo, když byste se ptali, je to lomeno mezi guild, dáte tam nick a můžete tam napsat cokoliv, jo. Daný moráči. Někdo už to určitě uhádnul. Ale jako, to by bylo hodně divný, ne? Co by se dělalo? Mezi to dáme sklo, už mě to napadlo, dáme mezi to sklo. Tady jaký sklo musíme zamít sklo, more. Je furt děláme se sklem. No, říkám. První věc, která se mi fakt bude líbit, kámo. Já původně vystačuju ty bloky. Sklo. Kusně já nebudu dělat tohle. Mně to nevystačí ještě. GG. Mně to fakt nevystačí. No tak aspoň víte, co už jsem teda stavím. Takže po mně něco nechtěl, že jsem to už nezasplňovala. Asi ne. Jsou tabulky, já potřebuji normální sklo. Tohle sklo to já nechci, já chci normální bílý sklo. Kámo, neříkej, že už nemáme Dobře, no.
Já potřebuji fakt kousek. Fakt málo. A tady nemám ani jedno sklo, tak super, mám to aspoň písek. A říkaj, že i písek budu se těžit, kámo. Zase nemám přístroj, bez tak tomu bude nějaký písek. No, tady mám písek. No, to teda ale není. Já mám písek. To není spíš snad. Ale mám hlavně písek, to už stačí. No to pec. Ani pec, aha, super. Počkat. Máme tady pec. Já nemůžu kravdit pec, mám na to dostatečně kamene. Čumě. Nekecej, ono jsem taky navtít. Stavím se do podej z toho, máje. Teď už musí, no. Vlastně. Dám si tady hodit jako pec někam, no, tak. Třeba tady dám jako pec. Je to nějaké uhlíčko. A ne, nějaké uhlí. Je tam takhle. Máme tam takhle 13 z boku uhlí. A mám písek. A budeme čekat. Samozřejmě napijeme se. Super zvuky, co? Nemáš redstone. Dáme se k... Dáme TPA, on se mi teleportne, ne? Co máme na TPA? Jo, zase můžeme mluvit. Dáme mluvit na nějaký... Stačí? Stačí nebo ještě? No, on mi teď píše lomen masovidík. Saďte se. Čím to? Aha, aby tak? No tak samozřejmě. Tak co mi napíše pan Vikul? Díky moc, kdyby jsi se ptal na co to je. Snad jsem to napsal dobře. Tak ten je Bansk. A tady to už jenom dostaneme. Filmy tady vystačí už. Akorát, no jo. A já takhle ještě můžu ukázat. Takže odstraním tady tu vodu. Ty jo. Kam, to je dobrý. A teď už asi každý ví, co to je. A tam je to mega hezký.
Prostě máte, že jo. Oh, no tak to je ještě lepší, že jo, ono z toho budou padat listy. Jo. Dej mi list. Kámo, dej mi list. Oh, vítá. Tak já, ale je to list. Je to list. OK, tak to je první věc, co se mi to povedla, ne? Teď to zavřu. Mám tady zavřeno. Done. Zavřeno. Zavřeno ještě. Se ještě dostat nedá, to je to zamčený. Jak vidíte. Protože ty jsou to loklý dveře. Teď se tam nikdo nezvane. Jo, teď ještě rád. Samozřejmě na mě, já se tam dostanu. Takže teď se vlastně semka nemá nikdo co jak dostat. Prostě nový shopík. Krafťák se zničím. No. Kámo, dneska, do včerejška na dnešek v noci, mě tak poštípali komáři, teda nějaký komár mě poštípal, kámo, jsem se zbudil ve 3 ráno, no 4 jsem nemohl usnout, kámo. Nejvíc třeba otravný, no. Protože se vám tady ten Aircraft díl líbil. Že samozřejmě mi dáte odběr, pokud ještě nemáte, samozřejmě se zvonečkem. Můžeme dát like, doufám, že to budete sdílet všem svým kamarádům, že mi napíšete. A pokud budete chtít, samozřejmě natočím pro vás, jak se dostat na Aircraft. No to by bylo vše, dneska se s váma loučím a čus. Nebo ne. A já dělám si srandu. Loučím se s váma a čus.